téma dneska? Jen tak, na začátek, modlitba. Na úvod bych vám chtěl dát možnost, kdokoliv budete chtít, položit mi otázku. Není žádný tabu. Takže začneme teď. Jak často právě tam hodně? Tak záleží, co, to je život. A... jedno si byla jedno nahoře, takže podle toho jak je. Děkuji, další otázka. Ne, co? Ahoj. Jak často právě na mobilu? Jak? Kolik co? Jak často právě na mobilu? Kolik času? A tak jako mobil je dobrý, že jo, prostě používám ho sem tam. Co to znáš prostě? Jak to je? Rozumíme si. Jakákoliv otázka, nebojte se zeptat, rád odpovím. A ty ješ to možno získat odpověď na otázku, která ho zajímá, pokud vás nic nezajímá, nevadí. Ale jsi tak poprvý uvědomil, že vážně věříš. Ale už je dlouhá doba. Každý něčemu věří, že jo, samozřejmě. A něčemu taky věří, či samozřejmě. A tak jsem prostě uvěřil a jo, je to fajn. Život je prostě dobrý. Já prostě jako je dobrý. Ano? Jsi vegetarián. A tak jako mi nevadí zvířata, že jo? A prostě... jo, tak jsme nějaký. Další, prosím. Že si myslíš, že odniký. Fajný si měšeš a každý ví. A tak prostě... je tu borec, že? Budeme povídat. Každý jsme nějaký, že mu tady říkal, že platí pro něho. Jako je trochu jiný, ale i nějaký, takže vlastně on není dost tak jiný, jak vy, on je podobný. Takže to je všechno, co jsem tak chtěl. Ano, prosím. Co tě vidlo, alebo se rozhodl, že budeš kázat dělat, co tě k tomu vidlo? A tak jak se zase cesta, to je zase klikatý. No, to je jako... jako když jdeš na horizont, tak prostě čekáš na zatáčku a prostě za zatáčku vidíš horizont, jo, nevíš kam jdeš vlastně. A tak prostě každý dáme jinou cestu, že? No a tak já mám zase svoji, ty máš svoji, mě to nevadí. Já jsem to... jako nejde, takže prostě má takovou... Nesuďte jí, že není kazatelka, jo? Prostě. Ano. A tak já bych nepreferoval nějaký nástroj, mně se líbí všechny nástroje, hudba je fajn, kytara taky dobrá, ale tak klavír ze Španěl. Takže pokud se chcete jít na klavír, doporučuji. Ano? Jaký smysl mají tě odpovědi? To jsou zbytečné otázky některé. Další otázku, prosím. Můj učitel na teologickém semináři říkal, že některé otázky jsou tak dobré, že je škoda jim odpovídat. Prosím. Co si myslíš o sebe? A tak já bych se nějak hodnotil, prostě, že jak to je, pak si lidi myslí, že si nějaký, přitom si úplně jiný. A prostě nehledat jako na první dojem, je to úplně jiné. Takže asi tak bych to jako dělal. Ještě někdo bych chtěl se něco zeptat? Ano? Či by si chcel mať viacej blond vlasy jako máš? Ale tak... to je prostě subjektivní, že? Jako rozumíš. Či jsi spokojený do svojimi vlasmi? A tak já jsem spokojený tak celkově, jakože prostě ve světle, no. Ale vlastně to zaporají a jako ani nic proti ničemu, tak jo. Prosím? Rozumím. Auto. A tak už to vždycky to může být lepší. To může být lepší, ale i horší. A jakoby ani nutný se stěžovat. Hlavně jako když se staneš z toho pověstného bodu A do bodu B.
Je to úplně super. Ještě někdo? Se to zeptejte, jo? To bylo dobře. Jsi se bál, že pro toho takhle bude. Můžeme skončit odpovědi. Kliše, obecně, jen tak, tě vůbec nevím, kde jsi. Kdo z vás má rád takové rozhovory? Pokud to není jako vtipné na chvilku, když tady děláme tak šaška ze sebe. Kdo si rád s někým takhle povídá? No, přijde, on řekne, jak se má ty, jo, je to dobrý život, znáš to, prostě život je hořký, nevadí, jo. A vy řeknete, jasně, to znám taky, prostě na vaše sladké, ne, dobré. Koho takové rozhovory zajímají? Mě třeba vůbec ne. Já dokonce někdy používám takové jakože fráze, když se chci vykloučit z rozhovoru. Jakoby když třeba spěchám a někdo se s vámi strašně mluví, tak prostě jako odpovíte ve frázích, aby ho to jako trochu odradilo. Jo? Protože nestíhám, ale prostě nemám to náladu se bavit. Jo? Ale přijde mi, že často mluvíme podobně, jak jsem vám odpovídal, tak podobně mluvíme k Bohu. To je fráze. Co vám naučili, co se tak říká. Není to dlouho, co mění mládež. Dva měsíce v kuse prší záplavy, tam u nás byly všechno. A jeden nejmenovaný klučina, bylo pár dnů pěkně, možná jeden, dva. A jeden nejmenovaný klučina, jakoby, očitě jsem úplně nechtěl moc modlit. A jak jsem modlil a děkoval, že konečně začalo pršet. Tak jsem to poslouchal a říkám, tyjo, slunko nevyleze, co je měsíc dlouhý. Kousek od nás jsem tam dával peníze jedné paní jako pomoc od našeho zboru, že to spláchlo barák a on se... tak! A prostě on se modlí a děkuji, že ho pršel, že by tam žena to slyšela, tak prostě ztratí. Říkám si, jakou má radost Pán Bůh z takového rozhodu. Ve starém zákoně jednou řekl Židům, kdo to po vás chtěl, ať mi tady šlapete po nádvoří toho chrámu. A omíláte mi tady nějaké slova, jsem z toho unavený, zatkávám uši, mě to nebaví. Hrozné. Protože něco říkáte, co jste se naučili a potom si jdete po své cestě a modlitba to je nějaká fráze a potom ten životní styl a život je úplně něco jiného. Dneska bych chtěl mluvit o modlitbě jako o životním stylu. A moc bych nám přál, aby náš životní styl nebyla fráze, nebylo kliše, nebylo něco plitkého, něco, co nestojí ani za řeč, ani za odpověď, dokonce ani za otázku, protože víte, co přijde. Chtěl bych vás pozvat do Marka 1. kapitoly. Chci otevřit s váma tři místa, tohle je to čtvrté, ale potom budou tři, kde bychom si chtěli trošku demonstrovat, o čem je vlastně modlitba v příbězích, na biblických postavách, kde modlitba není jenom fráze, ale je to životní styl. Mám čas do čtvrtře. Marek. První kapitola. A tam 35. verš. Přečte to musela dělat 35. verš. Časně ráno, ještě za tmy, vstal a vyšel ven. Odešel na opuštěné místo a tam se modlil. Děkuju. O kom se to píše? O Ježíši, že? On, víme z Evangelií, víme od Ellen White, která o to píše, že on často brzy ráno vstával, chodil se modlit, ještě všichni spali, možná ještě slunce nevycházelo pořádně. Vstával a chodil se modlit. Dokonce
nejednou probdil celé noci na modlitbě. Co tam dělal, prosím vás, pane Ježíš, na modlitbě? Já jsem vždycky, když jsem se díval na život Ježíše, tak jsem si říkal, tak pokud se nikdy nepotřeboval modlit, to byl on. A přitom on se modlí, jako by to potřeboval nejvíc. A ti, co to potřebují, tak se nemodlí. Není to zvláštní? Když je to Boží syn, on přece ví, co potřebuje, jeho otec ví, co potřebuje, on to nemusí vykládat celou noc a dokola každý den a modlit se za to, aby bylo pěkné počasí, aby mohl kázat na těm jiné nahoře. Že jinak musí najít nějakou halu. Přece nemusí mu předkládat ten svůj wishlist. Tak proč tam trávit tolik času? Proč se radši nevyspal, celý den sloužil? Přitom vidíme znovu a znovu, jak se modlí. A modlí se dlouho. Už se vám stalo, že se někdo modlil dlouho, že vás to jakoby unavovalo? Že jste si přáli, aby řekl amen? Že jste věděli, co dál řekne? A už to bylo dlouhé. Jenže pro Ježíše nebyla modlitba časem fráze. Pro Ježíše byla modlitba časem hlubokého společenství. Hlubokého rozhovoru. Hlubokého spojení. Znám to tady si fil, většinou poslední sobota. Někteří nemají čas spát, protože se s někým baví. Celou noc spolu mluví. A jsou to často hluboké rozhovory, ať už duchovní, nebo osobní, a řeší se něco. A vy si říkáte, tak s tím člověkem strávat celou noc, místo aby se vyspal. Jak to mohlo vydržet? Jo, třeba s někým, koho neznáte, je to zase nezajímavý člověk. A potom druhý s ním strávit celou noc. A ta noc pro ně byla krátká. Už to takhle někdo tady probíjel noc na IFL? Nejde. Vedoucí povolení. myslím, že bylo i víc. Je tady hodně nových, takže to vás tady čeká možná. Teď je to zakázáno. Mám se zdál, jsem tam tlačil. Jako by si to nafotil. Pán Ježíš mluví s jediným, kdo mu rozumí. Prosím, Otcem. Ten jediný ho chápe. On je cizí mezi ostatními. Nepřipadáte si tak někdy cizí? Ve škole, kde nikdo nevěří, kde jste sami adventisti? Není fajn být s někým, kdo vám rozumí? S kým můžete být sebou sami? Pro Ježíš to byl životní styl mluvit a být ve spojení s Bohem. To nebyl vyhrazený čas před jídlem. To nebyla modlitba na dobrou noc, ať se ráno zbudí. A víte, jak se to potom projevuje? Strašně silně se to projevuje v životě toho člověka a v jeho životě se to projevovalo naprosto markantně. On potom jednal, mluvil, konal úplně jinak než všichni ostatní. Protože věděl, co je jeho cíl. S tím otcem probral všechno. Pak šel a plnil to. Hledal Boží vůli. Chcete vidět, jaký je rozdíl mezi člověkem, který takto žije, a člověkem, který toto tajemství ještě neobjevil? Já vám ukážu rozdíl o 4 kapitoly později. Ve 4. kapitole Marka. Podívejte se do 4. kapitoly Marka. A tam je zase 35. verš a dále. Marek 4. kapitola, 35. verš. Vy znáte ten příběh moc dobře. Večer onoho dne jim řekl, přeplavme se na druhou stranu. Opustili tedy zástup a vzali ho, jak byl na loďku.
Byly s ním i jiné loďky. Tehdy se strhla velká větrná bouře. Vlny se valily na loď a ta se už naplňovala vodou. Ale on spal na polštáři na lodní zádi. Tak jestli se s ním byli jste někdy na lodi na moři? Ve velkých vlnách? Já jsem byl na vlnách, nevím, jestli byly velké teda, ale dobře to se mnou jako houpalo. A nebyla to bouře, bylo krásně, jo, to vás když jsme znáte, všichni byli. A říkal jsem si, ty já, to jako dobře je, ne? A vemte si, Ježíš je tady, na lodi, je bouře, tma, blesky, šlehají všechno, a on spí. Co dělají ostatní? Nebudu to číst, ale co dělají ostatní? Bojují o život. Posádka křičí a má strach. A Ježíš, ty na zádi spíš. Jak to mluví? To je krásný příklad toho, kdo spí v bouři, ale nespí v noci, když ostatní spí. My spíme, když Bůh většinou nespí. A když Bůh je v klidu, tak my spíme. Protože nejsme sladění. Nejsme na jedné lodi, to je třeba trochu divné, že my byli na jedné lodi, ale my nejsme. A nebo spíme na jedné vlně. Budeme ještě o kousek dále, abych ten kontrast dokreslil. 14. kapitola. Marek 14. kapitola. A tam 32. verš. A dál Marek 14. Když pak přišli na místo zvané Getsemane, řekl svým učedníkům, posaďte se tu, než se pomodlím. Vzal svého Petra, Jakuba a Jana a v tom se na něj začala padat hrůza a tíha. Řekli jim, je mi úzko až k smrti. Zůstaňte tu a bděte. Kousek odešel, padl na zem a modlil se, aby ho, je-li to možné, ta hodina minula. A v kontextu toho, co jsme četli před chvíli, si představte, kde se nacházíte. Zahrada. Kousek na města. Velikonoční svátky, pohoda, krása. Vlahý večer, zaspívají chvalospěv a jdou se projít. A najednou Ježíš začne bojovat. Boj, který nikdo nevidí. Začne se skoro hroutit. Prosím, buďte se mnou, protože jsem fakt potíží. A teď si představte ty učedníky, nebo jestli jste na jejich místech, jestli tam sedíte s ním, tak si řekněte ten, který uprostřed bouře spí, tak tady v té klidné zahradě nemůže usnout. To není problém, ty usneme. Ježíš nemůže spát, když my chceme, a my chceme spát, když on nemůže. Co to je? My totiž nevidíme duchovní boj. Ten večer v té klidné zahradě se odehrával boj o celý svět. A on to viděl jako jediný. Ostatní to neviděli. My jsme vždycky v pozici těch učedníků. Když budete číst potom ty evangelia, tak učedníci to jsou takový, ti co jako neví, a to jsme my. Vždycky se jako můžeme najít poučení. My se jim často smějeme, ale nevím, že se smějeme sobě. Jo? Jak mohli být tak hloupí? Teď jim to řekl. My se pořádě vyspíme, někdy zaspíme. Potom přijde den, přijde problém, loď se naplňuje vodou a my začneme řvát. A volal pomoct, pane Bože, a začne se modlit, teď se začne modlit, jo? Teď je ta chvíle, když prostě ztratím klíče od auta a potřebuji práce. Tak prostě chvilku ještě nadáváme, lítáme dokola po bytě, nemůžeme najít, tak potom řekneme, už nám nezbývá, než se modlit. Poslední záchrana, jo? Zkusíme ještě tohle z toho.
jako ti učeníci vylívají tu vodu z té lodě, až zjistí, že to nefunguje, tak potom řeknou, proč spíš? Tobě to je jedno? A my řekne, pane Bože, tak nevíš, že potřebuji? Kde jsi? Ale kde jsi byl ty, když na tobě čekal ráno? Aby ti řekl, že bude problém. Aby tě na to připravil. Aby tě stišil. Aby se spolu ten den probrali. On viděl. Už včasně ráno. Chceš se zbudit, když se zbudil, otočil a spal. Teda já, když mluvím za sebe. Mám s tím problém. Ježíš by si strašně přál s námi mluvit. Sdílet se, bez frázy. Můžeme prosím jít za dešť. I když klidně prší z 2 měsíce v kuse. Pokud to je upřímně, že to fakt potřebuje, nevím proč. Ale být s ním, trávit s ním čas. Nevím, jestli znáte tyto chvíle, věřím, že mnozí z vás jo. Kdy modlitba, zjistíte, že byla krátká. Už došel čas. Už musím jít na snídaní. Už se musím vrátit. Povinnosti nepočkají. Říkáte si, tyjo, to je škoda. To jeho přítomnost mě tak dobře. Modlitba jako životní styl poznávání Ježíše, Boha. Modlitba, když se mu otvírám, takový, jaký jsem. A kdy on jediný ví všechno. Víc než já. A on chce, abych k němu přišel, aby mi o mně něco řekl. Abychom se lépe znali. Pokud se ti nechce modlit, pokud to jsou jenom fráze, pokud je to ztracený čas, pokud bys radši hleděl do stěny, než se modlil, což se mi taky stalo, že radši budu zírat, ale nechce se, tak potřebuješ to modlit nejvíc. Ve chvíli, kdy se ti chce nejméně modlit, je to tvá největší potřeba. Bůh ti nabízí svůj čas, svou přítomnost. Znáte to, když se chcete s někým bavit a on se vůbec nevšímá? To zase jako se tam stane. A je mi to líto. No, říkám si to, no tak nic. No. Třeba příště. Že takhle příště není, protože to zase stejné. A říkáte si, jak ho zaujímavé? Já jsem prostě zaměloval jedné holky, jak jsem prostě vydal příležitosti, tak jsem prostě, jako, aby to jako vyšlo, že se jako potkávám, můžeme pokecat, že? Jiný, myslím, že Pán Bůh taky vydal příležitosti a dává nám do cesty nějaké takové jako vodítka a řekne, tak už bys jako mohl se mnou o tom mluvit. Ale nevnucuje se, já jsem se tady vnucoval, to už to nedal. Pán Bůh je v tomto citlivější. Touží po kontaktu s tebou, otázka je, jestli ty toužíš po něm. Proto i když bude někdo zvláštní na workshopu, se budeme velkou část toho workshopu modlit. Protože o modlitbě se nemluví, ta se modlí. To je první část. Modlitba jako životní styl poznávání Pána Boha a tím pádem i sebe sama. A čím víc trávíc času s Pánem Bohem, tím víc ho máte rádi. Čím víc budete trávit s nějakým člověkem čas, budete si rozumět, tím pro vás bude důležitější. Ale neřekněte si, chci mít někoho rád, ale vůbec ní nemluvit. Nefunguje. Chci tě dobře poznat, ale hlavně mi nemluv. Poslechnu si ostatní, co o tobě říkají. To je jednodušší. Hlavně se mnou nemyslím.
Dám čas. Čo, Instagram, nebo tak. Tam se podívám, jaký si už. Ještě druhý rozměr modlitby bych chtěl s vámi otevřít. Ze starého zákona teďka. Samozřejmě teďka v té 3/4 hodince neprobereme modlitbu jako ze všech úhlů a pohledů, protože to nejde. Ale chtěl bych vám dát ještě jeden pohled na modlitbu, proč se modlit, proč chtít takto žít. Je to v knize Exodus, 2. Mojžíšova, 17. kapitola. Zkoušeli jste někdy dlouho držet ruku? Nebo nějakou věc v ruce, třeba zdánlivě lehkou a říkáte si, jo, to bude v pohodě. A pak... Kluci včera čekali na brigádu, jak se tam jakoby takhle spírali na rukách, že? Chvilku v pohodě a potom... Ani někdo vyhrál nakonec vazby. Remíza. Remíza, výborně. Něco podobného se stalo teda v Nacáskou, v 17. kapitole knihy Exodus. Boží lid Izrael vychází z Egypta a v cestě mu stojí armáda jaká? Koho? Amalekovců, že? A Mojžíš řekne Jozuovi, vyber bojeschopné muže a běžte tam za nás bojovat, já mezi tím půjdu kam. Kam šel Mojžíš? On šel na nějaký vrcholek, že? Nahoru. Já se postavím na vrchol pahorku a budu mít v ruce Boží hůl. Jozue udělal, jak mu Mojžíš řekl, a bojoval s Amalekem. Mojžíš, Áron a hůl zatím vystoupili na vrchol pahorku. A dokud Mojžíš držel ruku zvednutou, vítězil Izrael. Jakmile však ruku nechával klesnout, vítězil Amalek. Když pak už Mojžíšovi stěžkly ruce, když pak už Mojžíšovi stěžkly ruce, vzali kámen, přistrčili ho pod něj a on si na něj sedl. Aaron a Hur mu pak podpírali ruce každý z jedné strany, takže jeho ruce zůstaly na místě až do západu slunce. Tak Jozue porazil Amaleka i jeho lid mečem. Já jsem si vždycky říkal, proč tam ten Jozue dělá tohletu tohle divadlo, teda ten Mojžíš tohleto divadlo. A jednoho může dole víc, mohl pomoct. A přece když Pán Bůh chce, aby jeho lid zvítězil, tak to udělá, ne? Proč musel Mojžíš držet tu hůl a prostě dokud mu drží síly, tak oni vítězí a jak mu klesá, tak zase prohrává, je něco zvláštní? V tom příběhu je, a to velice zkrátím, velice silné duchovní ponaučení o duchovním boji. Každý z nás na tom boji, na tom bitevním poli bojujeme. Každý z nás. Je to bitevní pole velkého sporu věku mezi dobrem a zlem. Potřebujeme někoho, kdo bude držet Bůh a myslet na nás a pomáhat a podpírat nás. Tam je řečeno na konci taková krátká věta, tak Jozue porazil toho Amaleka. Jak? Dobrým bojovým uměním, kvalitním mečem, převahou mužů. Takže někde tam upodal na vrcholku hory je Mojžíš a drží hůl. Jsem přesvědčený, že ani já, ani vy vůbec nevíme, kolik věcí v našem životě a kolik požehnání a Božího vedení zažíváme jenom díky tomu, že někdo za nás drží tu hůl a modlí se. Jinak bychom tu bitvu už dávno prohráli.
Velice se zvláštní, on po čase mu docházely síly, to znáte, že když se za někoho modlíte nějakou dobu, už to přestává bavit, nic se neděje. Člověku docházejí síly, dochází motivace a Mojžíšovi dochází fyzická síla a klesají mu ruce. Co pomohlo? Sednout si, to může pomoci v modlitbě. Ale kdo tam byl? Aaron a Hur. Co jim dělali? Podpírali ty ruce, aby drželi. Je strašně jednoduché, že člověk sám modlí, že za chvilku jakoby vyhoří, vypadne z toho. Dochází síla, dochází motivace. Ale když máte ještě další, kteří vás podporují a modlíte se společně za někoho, tak v tu chvíli to jde vydržet. Až do večera. Co to znamená až do večera? Vemte si, je to zajímavé, když řekli, že to fungovalo hůl nahoře, vítězí, hůl dole, prohrávají. A teď si vemte, že přichází oběd. Kluči bliše. Držíte hůl, vyhrává Izrael, a teď si řeknete, super, už vyhrávají, už se to lepší, jdem na oběd. A už se z toho obědu nevrátíte. Protože jste prohráli. Jak dlouho je potřeba držet hůl? Jak dlouho jí musel držet Mojžíš? Dokud to bylo potřeba. Až do večera. Dokud nebyla bitva vyhraná. Já jsem si sám o sobě zjistil, že často se modlím jenom do oběda. Obrazně řečeno. Za někoho. A někomu záleží. Modlím se týden, modlím se dva, modlím se měsíc, modlím se dva. A pak už se říkám, tyjo, nic se neděje. Nebo mě nějak něco rozptýlí, dojde mi motivace si, ale nepřestanu se modlit. A pak řeknete, modlitba nefunguje. Já jsem se tak dlouho modlil. Dva měsíce. Že do 11, už zachopili oběd. Kdyby se Mojžíš takto modlil, tak tento příběh nezapsal. Protože je dobrá. A žádná zkušenost by nebyla. Možná si říkáš, to je tak, jak dlouho se já modlit za ty druhé lidi. Jak dlouho to bude potřeba? Dokonce. Jak dlouho se já modlit, než poznám Boží vůli? No jak dlouho to bude potřeba? Dokonce. Dokud nezemřu, nebo to nezjistím, že? Já jsem si dělal srandu, že ten pastor zemřel. Ale on to nakonec pravdu našel. Až do večera. A pokud bude Bůh chtít, tak i přes noc. Dokud neodpoví. Protože to není nějaké krátké období té životní studie. To nekončí. To je komunikace s Bohem a prosby za druhé. My si vůbec neuvědomujeme, jak je ten duchovní boj reálný. Kdybychom to viděli, tak přemýšlíme o životě úplně. Kdybychom viděli, co se tady odehrává. Řekl vám jednu zkušenost, tím budu pomalu končit, protože mi dochází čas. Přišel za mnou jeden kamarád ze sboru, on je učitel, a poprosil mě, jestli bych mohl se potkat s jeho kolegyní z práce, protože ona čelí nějakým útokům prostě magie. Jo, byla zapletená nějak prostě do těch věcí. Respektive měla k tomu blízko, ale kolegyně z té práce, učitelka nějaká další, prostě jí kliznila. A už dávám to více lidem. Asi pak byla nějak do tohohle zapojena. A já jsem říkal, OK, může být. Učitel přijde, tak jsme se skontaktovali, domluvili, ona přišla. A vytáhla mě nějaké dvě svíčky prostě, jo, jestli budeme zapalovat nebo něco, jako se tam jako budeme dělat, já to hledím, prostě to bude vědět, co to, že jo. Ona říkala, já ty své postupy, všechno, co dělá, jak se jako proti tomu brání a tak, jsem byl trošku, jako se říkala, že škodil na mě. A ona to prostě brala, jak kdyby přišla jim jako s chřipkou,
No, si, tak to vyřešíme, jak to nějak chceme. Pak jsem zjistil, že byla u té šamanky a ta zemřela, tak šla k druhé, pak šla k nějaké té zase léčitelce, tak mi přišlo, že ona mění ty šamány častěji než já svého praktického lékaře. Prostě, když jsem si říkal, jak to tak dneska funguje. Vyprávěla mi, co se jí děje. Já říkám, tak pojďme se modlit. Pokud se chcete tohohle zbavit, tak to není jenom to, že se chceme něčeho zbavit, ale že se musíme někomu odezdat. Se potřebujeme skrýt na té druhé straně, kde na nás to zvolilo sám. Já nejsem žádný prostě magic man, já tady jako nemám nějaké kouzlo, je to jako utnu. To ode mě nečekejte. Ale odpověste si na otázku, jestli chcete hledat Boha. Ona nějakým způsobem věřící byla, že v Bibli má, tak se do toho pustila. Měl jsem ale já malý problém, protože jsem do toho šel s trošku malou dušičkou, protože jsem měl zvlášť duchovní krizi. I kazatelé je mají. Období, kdy se nechcou modlit, nechcou mluvit s Bohem, nemluvil jsem s Bohem už dlouho. A pokud je něco nebezpečné, tak být v kontaktu s těmahle věcma, když nejste úplně jako napojení na Pána Boha. A tak jsem jako tak trošku jako našlapoval. Říkal jsem si, ok, nic se neděje, dobré. Ona potom odešla, řekla, že se jakoby spojíme tak dále. A já jsem na to zapomněl na nějakou chvíli. A pak to přišlo. Jedno v noci, tak spím, bylo to ze soboty na neděli. Zdal se mi sen. Vůbec nevím, co jsem dělal. Vím, že jsem seděl v podkrovní místnosti. Najednou se ozvala obrovská rána. Znáte to, když jako blesk někde udeří, že takové prásk, to je prostě jako taková dutá, jako rána, jako prásk. Jo. A tou střechou, znamená se jakoby nějak rozvlnila prostě a najednou jakoby na mě letělo něco jako temného, jako chomáč, jo. A než jsem se stačil jako si to uvědomit, to prásklo, bouchlo, a já jsem se zbudil ze spaní a nemohl jsem se pohnout. Jenom jsem tak ležel v té posteli a prostě a věděl jsem, že ten zlý tam je. A v tu chvíli najednou člověk jakoby zjistí, kde je jediná naděje. Říká, a člověk si říká, co udělá, nebo co se stane. Protože víte, že když jakoby někomu takovému pomáháte, tak jemu to samozřejmě se jako nelíbí, že jo? A ještě když máte sami svou nějakou duchovní krizi, tak prostě do toho se snažíte vybydlet. Vlastně využije jakoby toho, že vy jste ve spojení s člověkem, který má problém, takže to jakoby bylo krátce skočí trošku na vás. Tak se to nemohlo chýbat, nebo jsem cítil, jak prostě mi elektrizuje celé tělo. Začal jsem se modlit. Říkám, Pane Bože, ty víš, co to dělá. Tak jsem na tom. A že jsem vyděšený smrti, se mi v životě nestalo toto. V životě nikdy. A začal jsem se modlit a v tu chvíli najednou se člověk bude rozjasňovat. Začal odcházet strach. Až jsem se uklidnil, pak jsem zkusil si mi šponout rukou, mohl jsem. A v tu chvíli jsem měl obrovskou radost. A začal chválit Pána Boha, protože tehdy jsem pochopil, jak je Pán Bůh úžasný. Od čeho hnusného nás chrání. Ale to bylo tak hnusné. To bylo tak temné, to bylo tak... Nevím, jestli to dělají Harryho Pottera, doufám, že ne. Takový, jak se jim říkalo, takový tisto... Moskomoři. A úplně, jako je prostě hnus. Odpornost. A bez Pána Boha, kdyby tady nebyl, tak tohle má znamení moc. Tohle já můžu zničit. Prostudním prstu. Ale on se do toho postavil.
A my vůbec nevíme, že nás to okrádne. My vůbec nevíme, co dělat. My si vůbec neuvědomujeme. My si jdeme, řešíme své problémky, své radosti, jako by se nechumelilo. A tohle se děje, tenhle duchovní boj se odehrává. Za nás. Za druhé lidi. Pán Ježíš říká, pojď se mnou o tom mluvit, pojď se modlit, pojď načerpat. Pojď mě poznat. Pak to odešlo, nakonec jsem s tou paní znovu mluvil, říkala, že se jí to mě zlepšilo, moc mě děkovala, on dostal mi peníze, říkám, ne, to nejde. A nechci hlavně. Říkala, že se pozve, tak uvidíme. Teď se na další dobu odmlčela. Nicméně, když se dostanete do té zkušenosti, toho velkého boje, ještě nějakým takovým zvláštním způsobem, tak zjistíte, že to není legrace. A teď nechci strašit, musíme se modlit, než nic zemřeme. Tak to nefunguje, chvilku se bojíte, pak stejně přestanete. Protože se nic nestane. I mě potom za chvilku otrdlo. Týden pryč, říkám, jo, bylo to špatné, ale tak dobré. A i přesto jsem tehdy pořád tak nezem pokračoval dál, když mi pán Bůh pomohl. Trvalo to ještě dlouho. Modlitba není povinnost, není to hrozba, pokud se nepomodlíš, desetkrát odčináš, zdrávás, nevím, jak se, co všechno se modlí, jak bude hruženec a tak dále. To je pozvání, to je přednost, to je život Boha. Mám rád ty chvíle, které musím znovu obnovit a uvědomil jsem si, když jsem to skoky stali, tohle přednášku nebo zamyšlení o modlitbě, že to chci obnovit, když jsem ráno vyzistával. Přečetl jsem si něco z Bible, oblékl jsem se a šel jsem ven. Zpět ráno, půl šesté, ještě nikdo nejde a můžete mluvit s Bohem nahlas. Kousek za městem, je to krásný kopec. A tam s ním mluvit. O sobě, o tom textu, co vám chci říct. Co jsi mi chtěl říct, co to pro mě znamená. Modlit se za očištění, za odpuštění, vyznávat svoje hříchy. Modlit se za druhé, pozvednout tu hůl dneska ráno. Dneska mají další boj. Já můžu pozitivně zasáhnout do toho, jak oni budou prožívat ty věci. Já jsem tady ten, kdo na ně myslí. Nevím, jak to přesně funguje v duchovním světě, ale hodně mě zabýval citát Ellen Whiteové, která říká, že Pán Bůh může v odpovědi na modlitbu udělat věci, které by jinak nemohl udělat, kdybychom se nemodlili. Není to zvláštní. Všemocný Bůh. Vysvětloval to i Roger Mordo, myslím, že jeho jméno už zaznělo víckrát tento týden, když říká, my jsme tady ti, kteří můžou Boha pozvat do životu druhých lidí, když oni sami nechtějí. Že na to nemají sílu. Protože Pán Bůh nikdy nepřekračuje svobodnou vůli člověka a nevnucuje se. Ale čeká na naše pozvání už osobně nebo za někoho druhého. A to je obrovská přednost, když potom na někoho myslíte, záleží vám na něm, víte, že má problémy a vy můžete být ten, kdo mu pomůže, tou modlitbou, vírou. Takže Pane Bože, zvuď tě do jeho života. Držím tu hůl dneska. Vítěz v těch bojích, které on má. Ať tvůj duch ho naplní. Dej mu do cesty něco. Dej mu žízeň do srdce po tobě. Dej mu něco, co potřebuje, ty víš. Odpouštím mu jeho hříchy, že on tě nevyznává, já je vyznávám za něho, přimlouvám se. Pán Bůh může pracovat, jako by nemohl, kdyby se zemlouvil. To je úžasná přednost, úžasná moc. Chceš mít pokoj ve svém srdci, chceš být si jist svou identitou, tím, kým jsi. Chceš být svobodný od strachu, chceš být odvážný. Pak, jako Ježíš, bdi na modlitbě.
otvírej potom jeho slovo a poslouchej, co ti říká on. Ať už, jak říkal Kuba, třeba taky myšlenka, chce druhé lidi. A když takhle začneš den, najednou začneš dělat úplně jinak ty věci. Budeš mít jemnější smysl. Budeš víc vnímat Boží vedení. Najednou ti přijde do cesty a ty řekneš, aha, to nemusí být náhoda. Tomu člověku může posloužit. To není komplikace, to není otrava. To je příležitost. Přijde nějaký problém, aha, tady můžu projevit svou víru. Pane Bože, pomoz mi. Správně uchopit. A můžeš v té bouři klidně spát. Pokud to neuděláš, budeš řvát jak ty učedníci. Jako my, obvykle. A řekneš si, ten Pán Bůh už zase nefunguje. Když tě potřebuji, nejsi tady. Ta druhá věc, když se modlíš, jsi ve spojení s Bohem, můžeš ty, tvoje modlitba může být velký rozdíl v životě toho druhého člověka. Já jsem přesvědčený, že i to, jak Pán Bůh vede mě, je způsobeno tolika modlitbama, kolik se lidí za mě modlí. Já vnímám velice silné útoky satana ve všech možných oblastech. Už jsem si říkal, seknu i skladatelství, budu se na něčemu jinému, co chci. A pořád vidím, ty lidi se mě modlí. Co drží ty vole. Pán Bůh pořád nějak ukazuje tu cestu. Říkám si, jo, pojďme za sebe takhle bojovat. Pojďme to zkusit. Berme to vážně. Abych to zakončil slovy písně, která zazněla v neděli, už ma nebaví. Už ma nebaví modlit se ve frázích. Už ma nebaví ty povrchní. Už ma nebaví sedět na dvou židlích. Už ma nebaví se s ním nebavit. Potřebuje se rozhodnout. Tak je to dneska na vás. I toto IFE, ale čas, to je jedinečné místo, jedinečná příležitost se rozhodnout pěstovat ten vztah. Začít. A zkuste si tady taky najít nějakého Arona Kura, který potom vás potáhne, se k tímto půjdete dál po tom IFE. Protože my, co jsme tady byli už tolikrát, tak to víme, jsme nahoře, IFE skončí, skutálíme se z hory dolů. A už to je zase takové jako nějak. Možná to může být tím, že jsme sami. Modlitba jako životní styl, poznávání, spojení s Bohem. A hledám jeho vůli, než si posazuju do spolu. Modlitba jako životní styl, kdy s Bohem myslí na druhé a s Bohem za mě bojuje. Protože modlitba je životní styl. Chtěl bych se modlit a závěr. Tak, pane, chci ti vyznat, že často sám modlíme prázdných. Zvlášť, když to mě čeká, nejsem ti na blízku. Že jsem se třeba i ty fráze naučil dobře. Chci, pane, vyznat za sebe i za každého z nás, kdo tu má třeba tak podobně jako já, že o tebe nestojím tolik. Abych ti věnoval čas. Abych tě hledal. Prosím, pane, odpusť nám, že vlastně vůbec nechápeme, kdo jsi. Že hodina strávená na mobilu je pro nás přitažlivější, než hodina strávená s tebou. Protože to je strašně smutná realita. Poznám, že si tě neceníme ani jako ten mobil. Tak, pane, prosím, jde na FL. V našich životech působ na nás. Přitahuj nás k sobě.
abychom tyhle dary našli. Vždyť nejsi daleko od nás. Prosím, aby ti, kteří za nás drží tu hůl nahoře, ty ruce zdvížené a modlí se za nás, aby nepřestávali. Ale aby za nás bojovali až do večera, až do konce, pokud my zvítězíme. Pane, když se posilujeme ve víře a hledáme tvou vůli. Teď odezdám každého, jak jsme tady. Věřím, že to není náhoda. A modlím se, dej se nám poznat. A dej nám touhu do srdce tebe poznávat. Děkuji za to, od čeho nás chráníš, že ten zlý tady nemůže, že tohle nemůže narušovat, že tady jsou tví anděle. Děkuji ti v tom duchovním boji, ty bojuješ asi na naší straně. A jednou, Pane, až budeme zachráněni, až to uvidíme, tak ti nepřestaneme nikdy děkovat. Od čeho jsi nás vlastně vytrhal. Pomoz nám si to uvědomit dneska. Děkuji ti za to. Amen.